Zdarec je hra těžká na pochopení. A na pochopení asi úplně ne. Na nějaké jako hlubší ovládnutí to potřebuješ praxi, zkušenost a trošku si něco o něčem zjistit a přečíst a tak dále. Ale jinak jako na pochopení ne, hele, je to úplně jednoduchý. Je to na kola, máš 8, já už jsem to vysvětloval tolikrát, tak jo. 8 lidí hraje, ale hrací deska. Každý kolo se ti... Jak začít? Každý kolo se ti otevře krám. V tom krámu se ti náhodně zobrazí 5 hrdinů. Postupně s tím, jak ti roste level, což je tady, tak se objevují lepší a lepší hrdinové. Ten hrdina něco stojí, to je, kolik stojí, a tohle co je důležitý. To jsou takzvaný, počkej, shit, asi na tebe. Já jsem nevyleveloval, protože nemáme to. To jsou takzvaný synergie, jo, nebo myslím, že se tomu říká i aliance, teď nevím, ale to je jedno. A ty je potřebuješ zkombinovat, to znamená tenhle ten silák, jo, potřebuješ dva siláky a když budeš mít dva siláky na hrací ploše, tak maximální zdraví všech siláků je navýšeno o 200 bodů. Když budeš mít 4 siláky na hrací ploše, bude to o 500 bodů. Zároveň ten cut je silák, ale je i válečník. Když budeš mít 3 válečníky na hrací ploše, dostaneš 10 bodů k brnění, 6, 15 a tak dále, a tak dále. Tady to máš i grafický znázornění, aby to bylo takový jako přehlednější, což je fajn, jo. Tenhle nebliká, ten prostě normálně svítí, to znamená, že mám jednoho válečníka, jedno svalnatýho na hrací ploše, to je tady ten pán Šelem. A tenhle bliká, to znamená, když ho koupím a dám ho na hrací plochu, budu mít 2 a dostanu ten bonus. I guess. Better equipment, better results. Vylevlujeme. Okay. For Selimene. Tak, a je tady spousta synergií, přičíš si o tom můžeš normálně na internetu nebo přímo ve hře, tady máš, to jsou synergie, které jsou ve hře, jo, divocí draci, druidi a tak dále. Každá ta synergie dělá něco jiného, tady máš když tak panely, tady si můžeš přepínat, tady ti to zobrazí aktivní synergie teďka na hrací ploše. Máme démona, vždycky stačí jeden démon, když jsou dva na hrací ploše, tak už nedávají ten bonus, co oni mají. Máme dva rytíře, máme dva lovce. Když budeme mít třetího, aktivuje se, že lovci mají 20% šanci provést rychle za sebou dva útoky. Máme jednoho svalnatýho, jednoho nemrtvýho, jednoho nepolapatelného, jednoho vynalezavého, jednoho vrha. Jo? Takže tady máš pak tabulky s poškozením a blablabla. Můžeš přepínat poškození za sebou, utržené poškození, léčení a tak dále. A tady máš předměty. Předměty se takhle normálně přetáhnou a dají se na nějakého toho hrdinu. Každý předmět zase něco dělá. Tady 50% k maně z utrženého poškození. Vydrž a dyk, tak jo, teď jsme tam dali Abaddona, což je taky rytíř, takže nám zůstala rytířská synergie, protože stačí dva, ta Luna je rytíř a Chaos Knight je rytíř, ale Abaddon je ještě nemrtvej a my máme nemrtvou rančářku, takže se nám vytvořila další, další synergie a to jsou nemrtví. A nemrtví jsou strašně dobří, protože snižují všem nepřátelům brnění o 5 bodů, za 2 nemrtví, za 4 nemrtví, 10 bodů a tak dále, tak dále. Takže jo, to je fajn. To sice prohrajeme, ale to vůbec nevadí. Jo, každý hrdina má navíc nějakou svoji schopnost, kterou vykouzlí, když dosáhne plný many. A tady ta bílá linka je cooldown, jo, takže... Jednoduchý, jsme prohráli, Pako nás porazil. Třeba vylevlovat tyhle sty. Další zásadní mechanikou je, že ty hrdiny vylepšuješ. Máme jednoho pána Šelem na hrací ploše, máme druhého pána Šelem na střídačce a třetí pán Šelem se nám objevil tady. Jo, svítí je zvýrazně, když ho koupíme, tak z jednohvězdičkového pána Šelem je dvouhvězdičkový pán Šelem.
Dále v obchodě máš ukázaný ještě další dvě zásadní tlačítka. Jedno je takzvaný reroll, kdy když to zmáčkneš, utratíš dva zlaťáky a ten obchod se ti znova promění, jak automaty. A je tam zase pět nových náhodně hozených hrdinů. A tohle je tvoje zkušenost, jo? Ty leveluješ, tady máme pátý level, máme 3 z 8 zkušenostních bodů, za každý kolo dostaneme 1 zkušenostní bod, ale můžeme taky vylevelovat za peníze, když utratíme 5 zlaťáků, dostaneme 4 body, což uděláme teďka. Jakmile začne nový kolo. Koho jsme porazili? Nějak je to rusáka tady, ok. Jo. Protože budeme mít 4 z 8 a za 5 zlaťáků, který utratíme, získáme 4 bodíky a tvůj level, tady zase vylevelujeme, jo, tady máme 2. Tvůj level určuje, máme člověka na hrací ploše? Nemáme, co? Velepší Venomancer? Asi úplně ne, uvidíme. Tvůj level určuje, kolik hrdinů můžeš dát na hrací plochu. Máme level 6, můžeme dát 6 hrdinů. Tak budeme mít level 7, 7 hrdinů a tak dále. Samozřejmě s každým dalším levelem narůstá ty počet zkušenostních bodů, který potřebuješ k levelování. Tady jsme vylevelovali hrdinu na level 2. Nebo na 2hvězdičkovýho a my už máme 1 2hvězdičkovýho. Ty můžeš vylevelovat hrdinu až na 3hvězdičkovýho. Ale na to potřebuješ 3 2hvězdičkový. Takže celkem 9 stejných hrdinů potřebuješ nazbírat. Čím je ten hrdina dražší, jo, třeba jeden, dva, tenhle stojí třeba 3 zlaťáky, tenhle Venomancer tady vpravo dole. Čím je ten hrdina dražší, tím míň těch hrdinů je tam v té nabídce, tady těch z těch, co se ti nabízí v tom obchodě. Ten obchod je sdílený pro všechny, to znamená všech 8 hráčů má přístup k těm samým hrdinům jako ty, takže ty, když někoho koupíš, i ostatní hráči už ho koupit nemůžou. They won't live long enough to be scared. A čím je ten hrdina dražší, tím jeho míň, jo, představ si to, že každou hru, když se připojíš do hry, je vytvořena náhodná množina těch hrdinů a od každého vlastně jakoby levelu, jsou level 1, level 2, level 3 hrdina, je 4 ještě nemáme. Tak je tam omezený počet těch hrdinů. To znamená třeba těch hrdinů na levelu 1, tady třeba ta lensta hraničářka, těch je tam 40 až. Takže jako poskládání toho trojkového je poměrně jednoduchý, protože jich potřebuješ 9, navíc jsou 1 zlaťák, takže to stojí jenom 9 zlaťáků. Naskočí lenství je fajn, páč, to dáme na ní. Páč, tohle dáme na tebe, páč, tebe dáme sem, to byla chyba, tohle dáme na Abaddon třeba, proč ne? Tak, bych měl začít možná, bych měl možná začít trošku asi utrácet, teda utrácet, šetřit. Okay, příští kolo, to tady proházíme, tam je navíc ten, je tam navíc trošku ten likan. Nestudoval jsi navíc se náhodou matematiku, zníš tak? Právě že ne. Matematiku. Jako studoval, ale mohli by na mě mluvit čínsky a nechápal jsem to. Proto jsem začal studovat humanitní studia. Okay. Jo, teď jsme dali, jo, teď dáme hraničářku, dáme na hrací plochu. A ty vidíš, jak tady od tohohle a od téhle vyjede taková značka. Bum, protože jsme dali 3 lovce na hrací plochu. Teď to tady trošku seřadíme, takhle. Dneska jdu tak nějak jako úplně to stejný, ale holt se nedá nic dělat, ono mi nic jiného úplně nejde. Tady já zkouším furt mágii, jako už po druhý zkouším mágii, ale to je 5 zlaté, 6, bych musel prodat. Ještě vydržíme, prodám asi. Pako má trolího válečníka, no hnus. A Duma, what the fuck, Pako? Ale ty jsi mi sebral moje štěstí, Pako.
Pako, vrať mi štěstí, to bylo moje štěstí. Já jsem tady úspěšně nakradl všem ostatním. A stejně jsme vyhráli. Máme 4 synergie už. Akorát já to tady... Jo, já to tady vyprávím, ale nevím, jestli tady myšáček ještě vůbec je. A jo, je tady asi. Jo, my máme dvojkovýho lovce a tady další lovec. Takže už máme celkem v podstatě jakoby 7 lovců. Potřebujeme ještě 2. Ten se nazbírat. Jo. A my tam dáme pravděpodobně asi tebe, protože jsi lovec. Tak, mágy jsme prodali, na mágy asi nepůjdeme. Další důležitá věc je to, že za každých 10 zlaťáků, který máš tady, jakoby v banku, tak máš jeden zlaťák jako bonus navíc na začátku kola. Jo? Je to maximálně do výše 50 zlaťáků, takže můžeš dostat maximálně 5 zlaťáků navíc. Když bys měl v banku našetřených 60 zlaťáků, tak 6 nedostaneš, dostaneš furt jenom 5. Důležitá informace je taky, že se to vypočítává na začátku bojového kola, to znamená, jakmile začne boj, tak se to propočítá, kolik toho máš v banku, a pak už je jedno, jestli nakupuješ, jo, pak můžeš jít na nulu, ale stejně dostaneš ty 2 zlaťáky. Ale samozřejmě není to dobrý. Důležitou roli tady hraje ekonomika. Tady třeba nic nemáme. Jako, možná tady máme něco zajímavého. Protože já úplně nevím, co dál. Ale nedáme, kdo tam je další elf? Elf Assassin je maximálně templářka. Oba je drahá sranda. Ale byl by to třetí elf a třetí asasin. Protože teďka, kdybychom dali tuhle hrací plochu, tak máme elfy, nepolapitelný, to jsem jim dřív říkal elfové, a máme 2 asasiny. A když tam dáme ještě dalšího pak, to je templářka, se jmenuje, tak on je taky asasinka. Počkej, on je elf, ok. Kdo je ještě? Jo, on je ještě elfka. Ok, on je ještě elfka. Teď se možná někoho se zbavíme místo medúzy. Nebo možná si budeme mít medúzu. Tady taky nic nemáme. Jo, třeba, kdybys tam teďka měl někoho, koho bys si chtěl koupit, já nevím, řekněme, že chceme koupit toho stínovýho ďábla. Ok? Kdybych ho koupil teďka, tak budu mít už jenom 27 zlaťáků a dostanu jenom 2 zlaťáky navíc. Takhle dostanu 3, protože mám 30 zlaťáků. Když bych ho koupil teďka, tak sice mám 27 zlaťáků, ale vzhledem tomu, že už byl propočítaný ten bonus, dostanu furt 3 zlaťáky. Ale já ho nechci, takže ho prodám. Tady to si nějaký silnej? Ne, se vám zdá. Třeba LG tady dělá... Wow, LG jede elfy, OK, fuj. LG mu chybí 2... Teď mi přijde zocelení bitvami, co jsem chtěl celou dobu předtím. Fakt úžasný. Děkuju. Chci, protože mám pana Šelem, který má 8 kilů. 8x 50 je 400, takže má 400 života navíc, protože... dáme jeden reroll. Jo. A ne, on je templářka, on je purpurová vražetkyně. Se jmenuje purpurová vražetkyně, okej, okay, jo. To je asasinka. A je to elfka. Cool. Koupíme. Ready to serve. A tuhle koupíme teďka na začátku kola. It's wise tak. To have me on your side. Yes. Když máš trojkovýho na 15. levelu, wow. No já no, občas to tam chodí, ale... Občas... Hele, já jsem měl, v pondělí jsem hrál sám, to jsem skončil, to jsem vyhrál hru po dlouhý době.
skončil jsem s 85 životama a měl jsem, co jsem měl, druidy nějaký, huntery něco a takhle. Ale to byla neskutečná hra, to prostě chodilo dokonale. Já měl dvojkovou enchantress už na druhém kole. A pak hnedka tam byl samozřejmě Malfurion, že jo, takže a toho jsem vyleveloval strašně rychle na dvojku. A takže jsem měl hnedka v nějakým do desátého kola už jsem měl pomalu trojkovýho, že jo, druida, protože oni se boostují navzájem. Tak my máme 40 zlatáků, koupíme hraničářku, protože zůstaneme na 40 a pak, jak začne kolo, koupíme i Abaddona, protože ho potřebujeme, máme jedno hvězdičkového Abaddona. My teďka co hledáme, tak je Abaddon, Chaos Knight, Luna a talenta Lučišnice větru. A jo, Luna, to jsem říkal, okay. Takže my koupíme Abaddona. To je LG. LG je silnej. Díky tomu trojkovýmu. To bude bolet. Au. A hlavně jsme přišli o naši šňůru vítězství. Takže když uděláš 3 vítězství v řadě, tak dostáváš bonusový zlaťáky. A pak s každým dalším vítězstvím v řadě získáváš další zlaťáky. Jo, třeba Paco má tady 5 výher v řadě, takže dostáváš vždycky na začátku Pakola bonusový zlaťáky navíc za tu sérii výher. Bonusový zlaťáky dostáváš i za sérii proher, takže existuje i strategie, což je poměrně už taková jako pokročilejší trošku strategie, ale dá se to hrát, že hraješ na prostě prohry, že se snažíš prohrávat. A já nevím, proč tady furt držím tohodle z toho. My si ho necháme, protože ho můžeme víceméně vylevlovat po relativně brzo, ale... Teď je otázka, jestli nekoupit toho Omni Knighta, protože bychom měli 4 rytíře. Tohle vyhrajeme. The temple is safe for now. Jo, koupíme nakonec. Prodáme ty dvě hraničářky, protože ty budeme těžko skládat. Nebo není místo už pomalu. Takže je prodáme a dáme si dva tyhle. On se tady jmenuje Kunka. Kunka je strašně dobrý, ale Kunka je strašně dobrý. Kunka kurňa už. Okej, tak jinak. Tak asi jinak. Tebe tam dáme, tebe prodáme. Ne, tebe vyměním. Já vím, že bych měl 4 knighty, ale prostě kunka je kunka. Tohle dáme ale na tebe. Kunka totiž vyvolává loď. Teď to nestihl. Výborně. Ale to nevadí, to vyhrajeme. Nevyhrajeme to. OK, dostaneme za 5 bodíků. Au. Kunka vyvolává loď, která přijede a v určitém okruhu omráčí ty nepřátele. Takže to je docela silná sranda. Já bych teďka docela rád potřeboval už vylevlovat ty svoje tady tyhle ty hrdiny. To by bylo docela jako hodně fajn. Ta Mirana se mi tam docela zamlouvala, ale bohužel. Chaos Knight je fajn. Luna je taky fajn. The Moon Rider comes. Výborně. No one's hitting me. Druhý Chaos Knight. Tak, my budeme potřebovat, kolik máme level. Budeme levelovat teďka. To je LG jedno, kde jsi v tabulce. Můžeš klidně, kdyby teda
A i když on možná vyhraje. Zkus kady dáme, děkuji. Jo, třeba i ten Rusák úplně nad ním může vyhrát. Můžeš vyhrát klidně z 10 zdravím, to je jedno, tahle hra to umožňuje. Tyhle comebacky. Koupíme si teda lučištici větru a koupíme si pána šelem, protože je potřebujeme, ale vylevlujeme. Tak a nasadíme čtvrtýho rytíře a druhýho člověka, protože Kunka je člověk. On, ten paladin je taky člověk, takže máme 4 rytíře, 3 lovce, 2 nemrtví, 2 lidi a jednoho démona. A ještě nám schází jeden elf. Ještě musíme sehnat někde třeba nějakého elfa. To bylo docela fajn. Lidi jsou dobří, protože mají 20% šanci na 4 sekundy umlčet někoho. Což je strašně k nezaplacení, protože když ho umlčí, ten nepřítel nemůže vyvolat tu svoji schopnost. A navíc tenhle paladin, on má očištění, takže okamžitě vylečí spojence na té jedné hvězdičce, to o 200 zdraví, a stejnou hodnotu udělí jako poškození nepřátelům v okruhu jednoho políčka, takže všem nepřátelům v okruhu jednoho políčka to ušetří. Což je docela fajn. A ta jakoby závěrečná fáze těch her tady je o hromadným poškození. Kurně, dračí rytíř by byl taky fajn, asi. Ale úplně ho tam nemám jak nasadit. Dračí rytíř je docela silný teďka, no. Ale ideální je... Koho tam máme ještě za člověka? To vypadá, že vyhrajeme. Jo, koupíme ho, proč ne? Můžeme ho nasadit místo té Luny. On je silnější než Luna. Samozřejmě musíš brát v potaz taky to, jak jsou ty hrdinové drazí. To znamená, tenhle stojí 4 zlaťáky a nemůžeš úplně doufat, že ho vyleveluješ na třetí úroveň. Protože potřebuješ 9 hrdinů, že jo? 9x4, 36 zlaťáků, to je strašně drahý. Většina čtyřkových hrdinů ti stačí na dvou hvězdičkách. Pokud opravdu není nějaká těžká halus a nechodí ti to tam. Oh, ok, Luna se jen tak nevzdává, budeme mít na dvou hvězdičkách, takže to je krásný. Takže ji tam necháme prozatím, protože je silnější než jednohvězdičkový dračí rytíř. My dáme jeden reroll a máme dvojkovýho paladina. No, podívejte se na to, to je krásný. Takže ho tam taky nasadíme. A jo, teď už to potřebujeme jenom toho Kunku vylevlovat. A máme všechno, ještě Abaddona. Kunku a Abaddona. Nech mi ty hrdiny potvora jedna. Nemáš sbírat to samý, co já? Tak jdeš najít, jo. Vole, okay. Tak jo, no. Ach jo. Dej mi Abaddon. Hele, dej mi Abaddona, dám ti Chaos Knighta. Dej mi Abaddona, dám ti Chaos Knighta. Co? Já to měl dřív než ty? Tak určitě. Ty máš full rytíře a říkáš mě cvoku? OK. Prosto milé. Jo. Teď se nabízí několik možností. Můžeme nakoupit Miranu a můžeme ji tam za někoho vyměnit. Jo? Můžeme ji vyměnit za třeba pána Šelem nebo ji vyměnit za tady tuhle hraní čářku. Problém, jo, a dostali bychom, furt bychom měli lovce, 3, ale měli bychom ještě navíc tyhle nepolapitelný. Problém je v tom, že pán Šelem je strašně dobrý, toho jen tak jako nechcete vyměnit. A tahle přidává bonus všem ostatním, pokud jednoho políčka, rychlost útoku. A navíc, ona je nemrtvá a nemrtví máme 2, tady Abaddona a jí, takže by se nám rozbila ta synergie. A nemrtví jsou tak nějak jako docela potřeba. My si vezmeme Medúzu. Medúza je jedna z nejlepších hrdinek, když ji dáte na dvojku, tak je taky strašně super. Mirana by byla fajn, ale tu už tam nějak nezakomponuju a radši obětuju 20% k uhýbání oproti snížení toho brnění. To radši obětuju. To
A... Okej, okay. Díky za toho Abaddona. A díky za toho Kunku. Tak, teď máme relativně všechno. Máme relativně všechno, co jsme si tak jako v životě přáli. Teď je otázka, co můžeme hodit do háje. Ještě určitě nasadíme 9. hrdinu a možná i 10., ale to se uvidí. Jde o to, že potřebujeme dát tu medúzu. Medúzu můžeme teoreticky dát místo... místo... Thanks for picking me. Není zač. Okay. Si koupíme po začátku kola, aby jsme měli furt nad 50 zlatáků. To je takový ten, taková ta hranice, kterou chceš mít vždycky. Proč nedáš předmět na zranění Luně? Protože je pán Šalem lepší. Protože pán Šalem má zocelený bitvama a vydrží díl. Pán Šalem má 27 kg, 27 x 50 je 1350, takže dostane 1350 navíc ke zdraví oproti 1000, která má Luna. Jo, máme paladina, paladina dvojkovýho máme, můžeme koupit dalšího, ale potřebujeme 6 paladinů, abychom ho vylevelovali na trojku, což je nereálný, takže ho kupovat nebudeme. A máme tady Abaddona, to je podobný příběh asi. Máme tady toho dračího rytíře, zase paladina. Občas ta hra jako vám něco naznačuje. Musíte poslouchat taky občas tu hru, když vám něco říká. Pan Šalem má 2500 života, takže vydrží v té bitvě prostě deal. Oba jsou to dvojkový hrdinové, ona dělá teda 110 poškození, on dělá 190 poškození, teda když má tohle 100. On dělá stejně víc poškození než ona, vydrží díl, prostě přijde mi to, že je to lepší na něm. Čas se vám ta hra snaží něco říct. My si necháme peníze, abychom mohli vylevlovat příští kolo. Abychom nešli tak dolů. A uvidíme. My můžeme nasadit dračího rytíře, když ho vylevlem na dvojku místo Luny. My můžeme nasadit medúzu, když ji vylevelujeme na dvojku místo té lučišnice větru. Případně teďka na 9 teda nasadíme pravděpodobně... medúzu nebo dračího rytíře? Medúzu. Nasadíme medúzu. Proč? Protože... Jo, aha, to byla minulá hra. Shit. Protože minulou hru jsme měli bonus pro huntry. Pro lovce. Ale tuhle hru to nemáme. To nevadí. Nasadíme ji i přesto. Ne, medúza je strašně dobrá. Medúza je prostě strašně dobrá, takže my ji nasadíme asi i tak. My vylevlujeme. Tak, nasadíme ji. Říkám.
Tak, děkuji. A jako 43 zlaťáků. Cool. Dáme jí oko skady, aby vydržela trošku díl. Kdyby náhodou. I když už se dostanou dozadu, tak je to asi jedno. Ale kdyby tam skočili nějaký asasíni nebo něco. Tak. No a teď je otázka, co dáme pak, když máme teda 9 hrdinů, co dáme na 9. Na 9. Dáme pravděpodobně dračího rytíře, anebo teda na 9, na 10. Spíš nějakého pětkového. Nějakého pětkového toho pětkového hrdinu. Tidehuntera ideálně, protože taky Hunter. Mimochodem je 29. kolo, když jsme vylevelovali na 9. Většinou byste chtěli levelovat mezi 26. a 29. Co jsem tak postřehl. Ale někdo vypadl. Je tady spousta hrdinů. Okay. Necháme si prachy, budeme šetřit. Máme dobrou sestavu. Jediný teďka možný v podstatě jako relativně jednoduchý upgrade je Medúza. Stačí dvě Medúzy. Problém je, že Medúz je jenom 15 v tom, že? My máme jednu, takže to zbývá 14 Medúz. Má někdo Medúzy? Nope. Takže Medúzy čistě jenom pro nás. Medúzy jenom čistě pro nás. Kolik má těch kilů? 34. 34 krát 50, to je co? 1500, 1700. Zocelení bitvama se vyplatí už jenom pro pána Šelem. Už jenom pro pána Šelem to chcete. Dagon. Pojedem čistou damage, nebo se budeme léčit trošku? Pojedem čistou damage, dáme Dagon. Dáme to paladinovi. Tekýř by byl relativně fajn asi, protože je docela silnej. Škabon nás teďka porazí. A my útočíme na něj, tam se ubránil. Má trojkovýho Chaos Knighta, to je znát. To je bestie trojkový Chaos Knight. 3500, 3000 luna. Jep. Je zajímavý teda, že se nám podařilo oběma poskládat ty Knighty. To je opravdu super. No teda jako relativně super. Ale většinou se to nepodaří. At least you're smart enough not to recruit Windranger. To je ještě trojková luna, trojkový druhý, no fuj. Začíná tady být lehce horko, hele. Začíná tady být lehce horko. No oni mají neskutečnou výdrž, když máš full synergii Knighty. Problém je, že nemají damage. I když ty jsi měl slušnou damage nakonec, no, ale... Ono poskládat to trvá. A ono jak to trvá, tak to většinou... nedáš jako na životy, no. Faster than me. Dejte mi tu Medúzu, děkuju. OK.
The enemy won't have a chance. Jsem asi jsem spokojený. Asi jsem spokojený s těmahle rolama dneska. Asi jsem dneska spokojený. Jsem zvědavý, co se mi zítra stane. Pravděpodobně na mě spadne letadlo, nebo mě přejede kombajn, nebo se utopím v kaluži někde na silnici, protože takový štěstí, co mám dneska, ok, to se musí někde podepsat. Jo, to víš, že to od tebe začne chodit. Koho chceme učinit? Dáme to na tebe. Pako se ubránil, to je hnus. Meduza je nám teďka k ničemu. Okay. Kolik má ten pan šelem života mimochodem? 4200, no nic moc. Ale mohl by to rozhodnout, tu bitvu. Ale trolí válečník, no. Trolí válečník nás dává. Co ty, nemá... X. Au. No, au. Máš hezký předměty. Máš hezký předměty, než já. Ach jo. Jdeme. You made the right call. Meduzo, přestaň mě tady lákat. Tak jo. Podcastka Bona in real life. Ty jsi měl, to jsi měl. Ti přenesu na tebe. A abych si tipnul, tak si myslím, že to má tady... Jo. Si myslím, že to má mistr Pako možná vyhraný, když ti bude hodně záležet na tom. Okej. Okay. Výhra, ty jsme ho porazili u něj. Má Queen of Pain na trojice, to jsem si nevšiml, shit. Dělej lodičko, sakra, odkud jedeš. Okay. Škoda, že v Underlordech není IO, nevím, co je IO. Jo. Dneska enigma. The breeze has turned into a hurricane. Okay. Takhle dává. No, takhle jim dává taky. Okay. On to nestihne ani vyvolat. Shit. Okay. Ale nevadí. A tady jsme prohráli. Tady se ubránil. Okay. No jo, Justínko. No jo. Půjdeme, neboj.
Cool. Máme ještě jeden upgrade. Ještě máme jeden upgrade. Shit. Ne, už to nebudu přehazovat, už to nestíhám. Aha, my jsou trolové. No taky záleží dost na tom, co ten patch vytáhne. Teď vytáhl medúzu. Upgrady byly znát. Bobik si tady lehne velice nepohodlně, že? Bobiku, já nevím, že ti to baví tohle. A ten Tidehunter a nepřijde. Stále stejné rozestavení. Tak schválně. Au, tady to bolí víc. Ale taky to... Pán Šelem. A to je přesně, o čem mluvím. Pán Šelem. RIP, GG. Good game! Dobrá hra, Pako. A to je přesně, o čem mluvím s pánem Šelem. Pán Šelem a zocelení bitvami. A samozřejmě, že nedostanu vylevelení, protože jsme hráli příliš slow run.